Nový český vynález překvapil špičkové zahraniční vědce. Nápad přitom vznikl v hlavě obyčejného krkonošského horala, který zasvětil celý život tomu být takzvaně energeticky soběstačný. A o co jde? Běžnému tepelnému čerpadlu přidal zcela nový způsob pohonu. Namísto elektřiny stačí pár polínek hozených do ohně anebo i jiné alternativní palivo. Takže podle dostupných informací, které se mi dostaly, výsledky měření a i vlastně ten experiment, který proběhl, tak mám pocit, že se jedná opravdu o průlomové řešení. Protože využití tepla z biomasy je věc známá, ale kombinace tohoto prvku a tohoto jevu s výrobou tepla pomocí tepelného čerpadla, myslím, že zatím ještě nikde nebyla prověřena. Tou inovací a tou věcí, která je tady opravdu zajímavá, tak je technologie takzvaného chladného plamene, cold flame burning, která se vlastně používala už dávno v době, kdy vznikaly milíře, kdy se vyrábělo dřevěné uhlí a ten vedlejší produkt, který vlastně vzniká při spalování biomasy správné kvality samozřejmě a správným procesem, tak je dřevěné uhlí. Teď mě by strašně zajímalo ten princip, jak vlastně vy to dřevo převádíte do toho zařízení. Ano, to já převádím tímto převodníkem, to je sekera a pila taková motorová. To já to nařežu a tímto to tam pak takhle vkládám a ono to pak hoří a tady to jde tím barákem. Ten dopad na současný stav hodnocení budov bude veliký, protože pokud spočítáme primární obnovitelnou energii, která vlastně je použita pro výrobu tepla touto cestou, tak se dostáváme do záporných hodnot. A to je opravdu vážná věc, která prostě mě povede k tomu, že budeme muset přehodnotit evropskou směrnici, případně zavést nějaký nový ukazatel, který by tyto věci dokázal. Energetická krize nutí naše občany výrazně šetřit. Díky tomuto vynálezu měsíčně ušetří desítky tisíc korun. Tak normálně protopím 30 kubiků, ale díky tomu tepelku, ten vynález, co mi dal soused, tak protopím jenom 10 kubiků dřeva. Jo, je to úžasná věc teda. Takže to doporučujete každému sousedovi. No úplně, všichni by si to měli pořídit, jo. Skvělý, já šetřím, všichni viděj. Pozornost celého světa se nyní upíná sem na úpatí Krkonoš do malebného, útulného stavení, kde vynálezce vymýšlí své vynálezy. Já jsem žil doma, štípal dřívy v paneláku, tady jsem měl ty světelné elektrárny různé, tady jsem šlapal na tom kole, ale toto je zcela nové převratné, Pražáci budou čumět to. Nic takového v životě neviděli, vy jste nic takového neviděl a já vám to teď ukážu. Tady já takhle přiložím do toho topeniště to polínko, ono to pak chytne, pořádně to blafne, tak to čudí teďka. Tady v tom forichtungu tak jsou takové různé komůrky, ty já nemůžu ukazovat teďka, protože to je přísně tajné. A tady už mi to jde, a teď už já tady, dobře se podívejte, já už si tady jenom takhle cvaknu, nastartuju a již mi ten větrá. Podívejte se, a už to jede a má to, je to vysokoteplotní tepelko, až 65 stupňů, ano. Prototyp tepelného čerpadla testovali zde na USIBu při ČVUT. Výsledky testů ohromily všechny vědce, kteří tento vynález testovali. My jsme byli požádáni, abychom jako nezávislá instituce ověřili vlastnosti tohoto unikátního výrobku. Krkonošský vynálezce nám jej doručil a my jsme ověřili, že toto zařízení má vysokou účinnost. Na jedno poleno udělá 3 tepla. Zároveň jsme zjistili, že dosahuje vysoké teploty topné vody, kterou normálně tepelná čerpadla nedosahují. Proto jsme vynálezci doporučili, aby své řešení ochránil. Pomohli jsme mu na Evropském patentovém úřadě, aby zajistil ochranu svého know-how. Vynález nás na veletrhu IAH ve Frankfurtu natolik zaujal, že jsme založili Evropskou asociaci pro eko-biotepelná čerpadla. A mohu potvrdit, že krkonošský vynálezce bude prvním a možná i jediným členem této asociace. Dne 1. dubna mu bude slavnostně předán certifikát European Useless Label Only for Biopumps. Blahopřeji za to, že získáváte European Useless Label za váš výrobek, který je unikátní. Děkuji. Děkuji. Tento malý krok pro krkonošského vynálezce je velkým skokem pro lidstvo. Naši přední specialisté vypočítali, že roční spotřeba na vytápění pasivního domu je díky tomuto čerpadlu pouze 3 aktivní polínka. Zakládáme nové sdružení Centra pasivního dřeva a krkonošskému vynálezci udělujeme doživotní čestné členství. O převratném českém vynálezu se učí na Českém vysokém učení technickém. Pojďme se zeptat studentů, jak jsou z přednášky ekobiotýpka nadšení. Jo, super, jako mě nejvíc zaujala ta s tím mongolským trhem, tak to okolo těch shit pump. A musím říct, že super, jako český vynález, jako fakt cením, víš co? Jsem pyšný na to, že se to objevilo na území České republiky a že vlastně se navazuje na tradici těch, kteří tady tuto činnost prováděli už dávno. Takže pane redaktore,
Ale protože jsem za tento vynález získal všechno toto ocenění, tato certifikace, tyto účka, tak můj přítel, který dělá vratného na státním fondu, tak říkal, že na to dotace budou. A dotace budou 100%, protože to je 100% obnovitelné. Ukázalo se, že vynálezce má také dobré srdce. 1000 prototypů nabídne zájemcům zdarma. Pro další zájemce bude dotace nová Ecobio úsporám. Potvrdil nám to vrátný ze státního fondu Ecobio prostředí. Dobrý den, ano, potvrzuji, řekl to pan minister. Příjem žádostí bude od 1. dubna 2024. Čas, pane redaktore, kdo vám to jako řekl? Vrátnej? Náš pan Vrátnej, tady Václav? No to není možný, co má Václav co říkat mu dotací. To není dojednaný. My to jednáme s ministerstvem dřeva. A prostě tady ty podmínky vůbec jako nejsou. Jediné, co můžu slíbit, jsou 3 polínka pro všechny domácnosti, které mají aspoň nějaký příjem. To je prostě hrozný. Já toho Václava fakt roztrhnu. Toto tepelné čerpadlo je unikátem v celé Evropě a zdá se, že možná i v celém vesmíru. A vidíme, že zrovna přichází náš krkonošský vynálezce. Jak jste pochodil v Praze? To už Pražáci čuměli. To v životě něco takového neviděli. Sousedy, pojď se teď podívat. Vidějte, tady jsem tam dostal i metal za to. Jo, bylo to úplně nádherné, těch 200 km z té Prahy, to je hrozné. Po té D11 já se picnu. Nechte mě vydechnout. Jestli chcete něco vidět, tak běžte na tepelko na dřevo.cz a tam taky můžete čumět, ať vidíte. A na této adrese najdete i dalších 3000 tepelných čerpadel od bezmála 200 výrobců. A hlavně užijte si apríla. Jak říká. Až si, ty byste kradli ne moje duševní vlastnictví, kopírovat by se vám chtělo, ale já vás sestřelím, já si to nechám patentovat u Evropského patentového úřadu, tam tě vidím. Mám ho. Zde se podívejte, tady dělám už nový pokus s tímto bioplynem, pro který jsem si byl v bioplynné stanici. Tady já jsem to takto nalil, jestli dobře vidíte, a jak to nádherně funguje. Ten zelený čou to značí, že to je všechno ekobio, tak jak to má být, jak to evropská norma požaduje, proto je to takové celé zelené, protože co je zelené, je ekobio. Tak tady jsem si na sebe vymyslel, že tež zkusím vymyslet prototyp tepelka na jačí trus. Bohužel, jaký tady nemáme, protože jsem chtěl potěšit naše mongolské soudruhy a přátelé, aby mohli také využívat toto nádherné tepelko, tak jsem tady nabral trus z ovcí kamerunských, uvidíme, co to způsobí. A tato verze tepelného čerpadla se bude jmenovat shitpump. Můžu za boha sehnat uranové tyčinky, protože si myslím, že by bylo dobré, kdyby to tady jako taky, to by mohlo být velice podobný princip a ještě účinnější. Ale u nás v Krkonoších nikde nemůžu sehnat. A protože chci též postavit prototyp takzvaného nukleárního tepelného čerpadla, pokouším se u nás v Krkonoších nalézt uranové tyčinky. Zatímco jsem vykopal, sice to svítí, ale nejsem si jistý, jestli je to uranová tyčinka a bude to stačit pro celý čínský trh. Jak vidíte, já jsem se tady pokoušel zapálit, tady podpálit mazut nebo naftu, ale to se nám moc nepovedlo a trošku se mi to vymklo z rukou. Ale my jsme vždycky připraveni, protože Evropská unie požaduje, aby jsme to byli pořádně připraveni, proto já to tady takhle... Tepelné čerpadlo je opravdu raritou na celé evropské... Tepelného čerpadla nechali zde testovat zde a já nemám brýle, takže se je nasadím. Ještě je co? Super. Ježíš, ono z toho teče voda, tyjo. Zde na univerzitním centru v Buštěhradu. A něco bych měl říct ještě k tomu, aby to znělo, jakože toho říkám hodně, takže to řeknu ještě jednou. A protože to je všechno nádherně 100% obnovitelné, tak ty dotace budou 100% a 100% lidí ty do 100% dotace získá. No, tady nemusím být tom záběru. Přitelné. Tady je Pentierův článek, super ultra kompresor, termoelektrické chlazení, revoluce. A jestli chcete vidět víc, tak se někam podívejte. Stop.